Vedení města Mladá Boleslav je spokojeno s využitím parku na výstavišti během loňských adventních trhů. Zaplnit tento prostor společenskými a kulturními akcemi chce radnice v průběhu celého roku. Chceme využít to výstaviště po této zkušenosti, pokud možno pro více akcí v průběhu i toho roku, protože jsme si ověřili právě to, že ty lidé jsou ochotní přijít na to výstaviště, že jsou dokonce ochotní přijet i odinuť na to výstaviště. Co se týče parkování, jsme měli velké obavy s parkováním, tak mladoboleslaváci ty přicházeli buď pěšky, nebo přijeli autobusem a ty, co přijeli autem, tak zaparkovali ve večerních hodinách na parkovišti na Českobratrském náměstí, což to parkoviště ve večerních hodinách už je volnější. A takže tam nebyl ani problém nějak výrazný s tím parkováním, takže určitě bychom tam chtěli udělat několik akcí v průběhu roku. Zatímco v předvánočním čase se letos znovu počítá s opakováním adventních trhů, ve zbytku roku by se na výstavišti mohly objevit například koncerty, květinová výstava nebo zabíjačka. To zatím teď vymýšlíme, zvažujeme a dáváme dohromady, že ono to organizačně nebude úplně jednoduchý. I první akci, kterou zvažujeme na Masou post, bychom tam možná chtěli udělat českou zabíjačku, což si myslím, že je taková tradiční věc, která se tady jako vymizela a je to takový navracení těch tradic. Následně ještě bychom chtěli na začátkem, řeknu, období, kdy lidé začínají se starat o zahrádky, tak tam udělat eventuálně výstavu květin a eventuálně zahradních rostlin, zahradního vybavení, nábytku a tak dále, což si myslím, že by možná i místní firmy je přivítali, ale i možná celostátní firmy by přivítali, že by měli prostor. Mladoboleslavské výstaviště by se tak po desítkách let podle radnice mohlo být ve zcela menším měřítku vrátit ke svému původnímu účelu. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.